Až do konce tohoto roku bude v Bobo Café v Litomyšli instalována výstava Chladná krása z ohně. Výstava představuje díla jednoho místního uměleckého kováře. V této branži pracuji už 16 let, v roku 1997. Samozřejmě už se vytvořilo spoustu různých děl, jak exteriérových, tak interiérových, a s přibývajícími zkušenostmi člověk dostává lepší nápady. Samozřejmě ty díla jsou jakoby kvalitnější a lepší, že jo? Takže už můžu říct, že člověk jakoby něco malinko dokázal, udělal, a že už bych mohl malinko třeba nějaké takovéhle ty věci ukázat všem ostatním a samozřejmě ukázat to tomu světu, že se něco nechá takového pěkného udělat i z toho železa, z kamene, z těch přírodních krásných materiálů, a nechá se to použít i v takovýchto prostorách výstavy. Je to takový to v podstatě, jak se člověk rozvíjel, začínalo se na takových těch drobnějších pracech, jako jsou ty svícny. Snažím se samozřejmě kombinovat ty přírodní materiály, jako je kámen, železo, sklo, což je takový opravdu taková ta krásná věc a hodí se všude. Další potom takový ty věci, jak člověk dostává tu zručnost. Samozřejmě práce s nerezem, která je specifická, protože ten nerez je tvrdý, nadměrným kováním se spaluje, pak nejde k tomu krásnému vyleštění, čímž jakoby pak třeba docílíme toho, že my v tom překování získáme takový ty krásný mapy a takovou tu krásnou patinu toho umění, což třeba máme tady za náma, jsou dvě krásné nerezové misy. Litomyšlský kovář tvoří většinou podle svých návrhů, ale nebrání se ani realizaci nápadů konkrétních zájemců o jeho práci nebo představ architektů. Široký záběr jeho práce se promítá i do aktuální výstavy v prostorách kavárny. Jsou to předměty se zcela praktickým určením, ale také věci jen pro potěchu. Nazouváky s držadly v podobě čertů, škrabák na boty ve tvaru jezevčíka, dekorační interiérové předměty, jako je kovaný obraz. V celé výstavě dominuje socha anděla. Tato plastika vznikla bezmála rok a bude zakomponována do schodišťového zábradlí, kdy bude dělat takovou tu dominantu a zároveň bude taková ta silueta toho strážního anděla té budovy. Jakoby, jo. Takže bude to takový to spojení toho duchovna s tím užitečným. V této práci jsem se dostal po vystudování oboru umělecký kovář a založení své vlastní praxe, a k tomu mě motivovalo to, že člověk může stále objevovat nové nápady a nějak se prostě realizovat a být prostě takový nějaký užitečný, že člověk tady něco po sobě zanechá. Můžu prostě udělat spousta lidí šťastnými a splnit jich nějaký takový krásný představy, co se týče dekorací, krásného plotu i krásných nerezových šperků, které samozřejmě vyrábějí se v mé kovárně a které jsou používány na spousta jiných akcí nebo různých akcí.